17.12. slaví Mafia Record své 8. narozeniny. Já bych vás chtěl všechny pozvat na tenhle ten mejdan, kde vystoupí Azurit Kingdom, vystoupíme my jako Trouble Gang a vystoupí Game. To znamená, že bys tam neměl chybět, protože to bude určitě mejdan roku. Takže tam všichni vidíme v Sasazu 17.12. Mafia Records 8. narozeniny.